je to tak nevšední. Nikdy bych byl nevěřil, že je to možné. Jako nějaké poselství z jiného světa. A přece si pozemská. I když si tak božská. Ty nejsi z tohoto století. Slyšíš? Julie, prosím tě, nebuď taková. Radši bych, abys nikdy nevstoupila do mého života. Víš? Promiň, to bylo nedorozumění. Já jsem tě nepochopil. Já nevím, co se to dneska se mnou děje. Že už na mě nebudeš taková ošklivá, když již jak tě miluji. Julie! Když já nevím, o co jde. Julie! Už vím, co je to láska. Chtěl bych, aby tento okamžik potrval věčně. Nebuď na mě tak ošklivá. Z tebe je mi životem trýzeň. Ty nevíš, co to pro mě znamená. Já jsem se do tebe asi zamiloval. Sakra. Julie. Není tady někde něco k jídlu? Aspoň trochu marmelády, kdyby bylo.